A Němci opět vedou jenom o dva góly v tomto zápase. Teď Wissmann přišel o kotouče, Kanada znovu míří dopředu, ale výborný Gavankyho hit. Tak po tomto hitu tento hráč pravděpodobně stráví delší dobu u lékaře. Podívejte se, s jakou bolestí odjíždí na střídačku. Teď Tyler Toffoli znovu zakládá kanadský útok. Teď Seidenberg... Blbá hokejka. Já jsem je prdel. Čau lidi, my vás tady s Lukinem vítáme u našeho dalšího výrazu hry NHL 23. Čus. A nás dnes čeká náš poslední zápas v naší sérii, kde jsme predikovali mistrovství světa v ledním hokeji v roce 2023. A čeká nás samotné finále mezi Kanadou a Německem. A minule jsme natáčeli zápas o bronz mezi právě Lotyšskem a Amerikou a tam Lukin vyhrál proti mně 4-3. Až prodloužení, ale Kuba to krásně dotáhl ten zápas, drželi jsme si tempo a Amerika zvítězila právem. Ano, a dnes nás tedy čeká zápas Kanady proti překvapivě Německu, ne? Překvapivě Německu. Pojďme se podívat na formace, které mám zase aktuální. Udělal jsem je tak, aby to se dělo, jak se to hraje v realitě. Takže když se podíváme na skvadru, začneme asi Lukine u Německa, tak můžeme vidět například Johna Peterku, který je velice zkušený hokejista, hraje v týmu Buffalo Sabres. A když se podíváme na další hráče, tak Tyfels, hráč, který rozhodnul právě zápas v prodloužení, když se hrálo proti Lukine. Americe. Ano, proti Americe. Krásně obral amerického hráče v jeho obraném pásmu a krásná střela. A když přejdeme k obraně, tak Moritz Seider, který hraje v Detroitu a v brance, pro tento zápas bude jedničkou Matthias Niederberger. A když se podíváme na Lukyho kanadskou skvadru, tak můžeme vidět, že jeho golman bude Samuel Montembeault, který je hráč, který hraje v NHL v týmu Montreal Canadiens. A co máme dál? Můžeme vidět Toffoliho, velice zkušený mladík, akorát tam není Adam... Pardon, spletl jsem se to s Adamem Fantilli, tady to je Toffoli. Lawton Glass, Neighbors, Carcone. Nebudu to asi okecávat. Milan Lučič, taky hráč, který hraje v Calgary Flames. Pojďme se do toho samotného zápasu pustit. A jak myslíš, že to dopadne? Němci zase outsideri minimálně v NHL-ku, ale mistrovstvím si prošli nádherně. Největší překvapení za mě, když porazili Švýcary 3-1. To ano, to máš pravdu. A vlastně měli co dělat taky, aby postoupili ze skupiny a najednou Švýcaři ve čtvrtfinále a prostě Švýcaři jedou domů. I Nico Hischier, Tim Meyer. Myslím, že tenhle ten zápas bude stejně vědomý jak s tím Lotyšskem. Ano, a nám začíná úvodní hazování mezi Kanadou a Německem a Němci vyhráli v hazování u kotouče Moritz Seider, teď Seidenberg, Cahoon. A Glaser připraví opuk ve středním pásmu a Neighbors teď vyváží kotouč, teď Mackenzie Weegar, šanci Kanadin 2-1 na jednoho, ale Kanada to nevyřešila úplně dobře v útočném pásmu a to umožnilo německým hokejistům, aby se zmocnili puku, teď Sturm, Seidenberg, teď pas na Peterku nevyšel, u kotouče Cahoon. Teď Seidenberg znovu opět u puku, Peterka, teď nepřesná hra obou týmů, hra se drží ve středním pásmu, Peterka, hráči ani nevystřídali, ale zrovna už budou velice unavení, Seider krásně objel, teď Seider, ale jestli mi vyřídíš Morice Seidera, tak budu velmi naštvaný, protože nejzkušenější tady obránce, podle hodnocení NHL-ka. Takže se ani střídat nebude. No, minimálně z tvojí strany, němečtí hokejisté tam teď nastoupí s druhou formací v plné síle. A bude se vazovat před brankou kanadského golmana. A Němci opět úspěšnější, Wissmann střílí, tečovaná střela, první střela tohoto zápasu, teď Nebels, ale střela mu nevyšla, protože ho připravil Glass, Neighbors. A teď právě vyváží kotouč a Gavanke udělal chybu a výborný zákrok německého golmana Niederbergera. Ale ten... Já jsem čekal, že už to ani nedojde ke mně tempu. Co ta Kanada teď vyvádí, Lukine, v tvém podání, ale teď to mohl být gol. Od Mackenzieho Weegara. Tak Gavanke teď nepřipravil o kotouč Toffoliho a golman Německa teď podrží tento kotouč. A 11,5 minuty dokonce 0-0. Začátek tohle zápasu je hrozně rozházený. Hrozně rozházený. Hra se držela. Nejdou přihrávky, střely, nic. Ale ani jednomu týmu tam vlastně od Nebelse byla jedna, myslím, střela a to jako je všechno a to zatím není nic moc. U kotouče Tyfels, jak jsem říkal, hráč, který poslal Němce do finále. U kotouče Nebels, ten střílí od modré a první zákrok golmana Kanady Samuela Montembeaulta, teď Carcone.
pořád tento kanadský obránce Lawton a odstaven od puku a rozhodčí se to rozhodli neposudit jako faul. Teď Tyfels a přečíslení Ameriky, teď nebyl šanci a Amerika vede! Je to tam! Amerika nebo Německo? Německo. Ale to byla krásná akce. Proč jsem řekl Amerika? Každopádně Marcel Nebels teď otevírá úvodní skóre zápasu a opět, jak jsem říkal od začátku, chyba Kanaďan. Oni, hra se držela ve středním pásmu, nepřesné nahrávky prostě, nedaří se jim vůbec ta souhra a uvidíme, jak se jim bude dařit ve zbytku tohoto zápasu, ale viděli jsme i v realitě, když hráli proti Lotyšům, že taky prohrávali 2-1 a nakonec vyhráli prostě, jo, takže opravdu velice silný tým tady Kanaďani poskrádali na tady to mistrovství a teď se Kanada znovu řítí dopředu, tak uvidíme, jestli javorové listy teď obrátí tento zápas. Teď u kotouče Baron, střela a taky zákrok německého golmana Niederbergera, Seidenberg přenechává Elovi. Ze střílečky přijel Soramez a okamžitě na ní šla nahrávka, což značí jenom o tom, že tady ta hra se nezastavila od první minuty, i když se, je tu hodně nepřesností, tak prostě ta hra se furt je zhora dolů a hráči obou týmu musí být ve střehu, protože jsme viděli teď ten i můj první gól, jo, tam sebemenší chybička ti může poslat do samostatného úniku. Ale o tom to je ten hokej. Ano, Štachoviák, nakonec střela a zase zákrok tohoto zkušeného golmana, který chytá v Montrealu. Kotouče bok, ale nevystřelí. Baron, teď Milan Lučič, odstaven od puku. Možná nejstarší hráč Kanady, pokud se nepletu. To nevím, ale tady spíše, tom výběru. Spíše se teďka soustředím na tu nesouhru tohoto týmu. Zlatý Lotyšsko s Amerikou. A to je ještě silnější. A teď u kotouče Milan Lučič. A teď přečíslení Kanady 3 na 1, ale Lučič to neudělal dobře a Joseph metr před brankou minul. To je neuvěřitelné. Co teď Kanada nedává? To je prostě, a je to konec. Ano, konec. Ale budeš začínat s dvouminutovou přesilovkou. Je. A Němci vedou po chybě Kanady, která opravdu je strašně dezorientovaná. Nedaří se jí vůbec ty pasy, hra se drží ve středním pásmu a i přesto má jako převahu. Můžeme vidět doba v útoku větší. Vyhrává zvání 3-1 a jeden kanadský hráč tady ukazuje, že odjel. Nemám ponětí, kdo to byl. Uvidíme, jestli odejde zase tolik hráčů jako v minulém zápase o bronz mezi Rusickým a Amerikou. Zatím to vypadá, že je na dobré cestě. Začíná nám druhá třetina a i kanadská dvouminutová přesilovka a druhé kanadské vyhrané vhazování Niebuhrova puku. Teď Krebs odstaven a je tu snížení, no pardon, vyrovnání ze strany Kanady, McBain. Krásná souhra, Kubo. Nádherný gól a ta střela, tady gólman německá, Niederberger neměl asistenci, nebo neměl šanci zachytit tuto střelu. Neighbors tady nahrává a Krebs byl odstaven od puku, ale možná mu to dal asistenci, on se možná toho puku dotknul. Ano, předtím... dotknul, já jsem to udělal tak na spále. Takhle, předtím, než Krebs dostal tvrdý hit, tak aspoň si připsal ten bodík v tomto zápase a... Zřejmě proběhlo domluvení v kanadském. Takhle, co to by... 14 sekund stačilo Kanadě z druhé třetiny, aby vyrovnalo tento zápas u puku. Moritz Seider, teď Jannik Seidenberg, prošel si přes Middletona, Seidenberg v šanci Amerika, oh, proč říkám Amerika? To není možné. Kotouče Middleton, teď pas na Nieberse a znovu přečíslení Kanady, ale už se stačila vrátit většina německých hokejistů, ale Glass teď měl ten druhý gól Kanady na hokejce. Teď Mackenzie Weegar v šanci, teď Middleton, ale výborně Šturm zapracoval a ještě se snažil hledat Kahuna. A tady to nebude icing, Kahun dojede tento kotouč, teď škoda, že Kahun nebyl v lepší pozici, Kahun se objíždí a krásná ale akce teď tohoto německého útočníka, ale teď pozor, faul a pětiminutovka. Já, taková krásná šance. Teď mohli dva Kanaděni jít dopředu, ale bylo by to za cenu faulu od Nieberse, nebo by to fauloval? Tady už ano, jsem brzo dal ten loket dopředu a jel jsem vyloženě na ten hit, nejel jsem si po ten kotouč. Tak to by mohlo dát Německu obrovskou šanci, první pětiminutová přesilovka a vhazování před brankou Montembolta. Teď Sorame spálí, Josef, a ten možná byl seknut, ale rozhodčí to neposoudili. Peterka střílí, znovu zákrok golmana Kanady, teď Tuome, ale Němci si udrží ještě útočné pásmo. A další je, faul. Je to znovu faul? Němci budou hrát 5-3. Za tenhle hit, za brankou. Se snad děláte sám, že mě. Řeknu to jako když jsem začínal, když jsem to řekl proti Lotyšsku a Americe. Doufám, že nebude prodloužení. Doufám. Protože
To jako jestli jsme vyhráli možná proti Kazachstánu v základní skupině. Možná jeden, dva zápasy. z deseti možná i s tímhle. Jeden, dva zápasy a všechno bylo jinak prodloužení. Teď Sorame střídí od Modré a teď Montembold vyrazil ten puk před Boka, který ale naštěstí pro Kanadu nedojel. A Nebel střílí a už jsem si myslel, že ten puk odskáče za brankovou čáru Kanady, ale obrovský tlak Německa. Kanada opravdu od tohoto, do tohoto zápasu nevstoupila vůbec dobře a je tu gól. Fischbuch. Tam udělal salto ještě. Tečoval tuto střelu, kterou pálil Soranes od modré střely asistence Bok. A tady nemůžeme nic vyčítat gólmanu Kanady Montemboltovi, protože nádherná teč. Možná vysoká hůl, nevím. Ne, ale bylo to pěkně k tyči. Ano, ale opravdu, jak jsem říkal, mimo ten tvůj gól po začátku druhé třetinky, kdy ti stačilo 14 sekund na to dát ten první, tvůj první gól, furt Kanada prostě dezorientovaná, jako by se nemohla dostat do tohoto zápasu. Kotouče Šturm, pořád Šturm, ten střílí, ale výborně mu tam někdo z Kanaděnů přizběhnul hokejku. Potřebuji vyhodit, ano. A teď Šturm se zmocní puku, ještě 3 minutky přesilovky 5-3 pro německý tým. 5-4. Milan Lučič se musel stáhnout až do obrany svého týmu a teď se zmocnil puku a míří dopředu a na to, že má jakoby už trošku věk, tak taky prokazuje, že má ale velikou rychlost. V tomto věku Kahun v šanci, prohrál si přes Josefa a znovu fal ze strany Kanady. Teď to je přečíslení, Bok v šanci, ještě nahrávka a výborný Montembold, jak to vyrazil. To je jak Dominik Hašek na Nagánu. Nevím, já spíše nemůžu najít tu souhru a hledám tam zbytečně fauly. Ale to neprospěje. A to řekl pěkně, zbytečný fauly. Opravdu. Zas nedovolené bránění, Milan Lučič. No, tam to je možná tady ty hity i, že se ti, ty si přepneš na jiného hráče zrovna ve chvíli, kdy už tam dojíždíš a on automaticky ho dohraje takhle. Nevím, každopádně bavili jsme se o tom v minulém zápase, jak to tady ty sudí pískají. Teď Peterka zvyšuje německý náskok na 3-1, John Peterka. Tady to je proti těm Lotyšům, Kubo, jak jsem ti dal dva góly mezi betonem a já. Ano, ano. A to chci podotknout, že Alex Tuch dával právě první gól, když jsem bylo... Krásně to srazil ještě lapačku mezi betonem. John Peterka, krásná, krásná akce a no. Kubo, ještě necelé 2 minuty zbývají. Tady opravdu si troufnu říct, že a znovu chyba Kanady, podívejte, dva hráči opravdu udělali chybu, teď to je nahrávka a je to 4-1 pro Němce, Štachovjak. To byla znovu nádherná akce Německa, ale co jí předcházelo, chyba dvou Kanaděnů, Mackenzie Weegar si tam vůbec nerozuměl a tady prostě Kanada vůbec neví, jak obrátit. Počkej na třetí třetinu, doufám teda. Každopádně nádherné získání puku v útočném pásmu po chybě Kanady. Ale nejhorší je, že máš ještě minutu a půl ti přesilovky. Krásná střela Vojčecha Stachověka a Německo hraje 4-1, tak jestli až si dnes večer pustím tenhle zápas v realitě a dopadne to takhle, tak to budu opravdu valit bulvy. Tak uvidíme, jestli takhle opravdu dopadne. Teď ale hit na Stachověka, který dal čtvrtý gol v tomto zápase na straně Německa, teď nebyl, stahuje si na forehand a výborný blok od Glase, teď Middleton, proti němu spěchá Nebels, odstaven od puku. A Němci ale udělali také chybu v obraně, nejsou také 100% v těch obranných zákrocích, ale vždycky se jim podaří najít recept, jak tu jejich chybku napravit. A Kanada hraje v pěti. Po dlouhé době, doufám, že na dlouho. Teď už je Middleton, teď Hunt. Soramez ho nezastavil, ale znovu Kanada, obrovská šance, měl tam, tedy Hunt tam měl dvě možnosti, komu nahrát, ale tak dlouho se rozmýšlel, co udělá, až následně ztratil puk. A teď to je faul ze strany Německa, to možná bude 5minutovka, tam jsi neměl puk, no. Dvě minutky. Já už jsem se ani nedivil, kdyby to fakt těch 5 minut bylo, jo, protože to jsou opravdu někdy výroky. Já jsem vlastně ten kotouč pustil a ty šel s tím, že ho mám, no, ale bohužel. Hmm. John Peterka, teď nevím, jestli se nepletu, je to možná hráč s českými kořeny. Myslím si, že možná jo, když tak to fanoušci opraví, ale na vazování teď Šturm proti Krebsovi, vazování, teď mám šanci se ukázat. Vazování znovu před brankou německého gólmana Niederbergera, který si moc nezachytal v tomto zápase. Myslím, že Němci přestříleli Kanadu, ono se není čemu divit, když hráli 5-3, ale Šturm znovu šanci, pořád Šturm a výborně Josef a Moritz Seider teď taky selhal, teď u kotouče. Pořád Krebs, ale Seidenberg taky selhal a teď zasahoval golman. Myslím, že lapačkou to vyšťouchnul, ten kotouč měl brankovou konstrukci, teď to fouly střílí a Niederberger a znovu faul.
na tvé straně. A i Kanada si zahraje 5-3. Moritz Seider, nejzkušenější obránce německého týmu. Za nedovolené bránění teď musí odsadit 2 minutky. A kanadská šance teď opravdu zjevně bude nabírat na své síle, protože 5-3 to už jako máš. Velkou šanci. Ale furt to jsou 3 góly. Do toho zůstal jenom Tiffels, ten vyhrál hazování a Wisman nahazuje, ale trefil do hlavy jenom McKenzieho Wigera, teď to foul u puku. Dostal tvrdý hit a teď se tam zase Kanaďani srazili. To není možný dnes, ta Kanada prostě znovu šance, Quinn, prázdná brána, ale nedal. Mě nešlo vystřelit ani. McBain a teď si tam ale Kanada projíždí. Jak po másličku, ale prostě nemůžou najít žádnou pořádnou šanci, nebo se tam srazejí zbytečně 2 Kanaďani a... Tam nějaké kouzlo zřejmě, kde hry opotra zaklilo bránu. Na vazování znovu Tiffels, teď vyhrál, znovu opět toto vazování. Gavanke ale selhal v obraně a teď tu je Bles, který ale též neprostřelil v dobré pozici golmana Německa. Teď Tiffels nabírá rychlost, atakuje ho Quinn. Ale Tiffel si ho obkroužil a pořád zůstane u kotouček. Ani jeden ze 3 Kanaďanů na něj prostě nestačí. Až teď mu tam Quinn vypíchnul kotouč. Ble. Teď Milan Lučič. Opět prostě zase chybičky. Nepřestávají. Teď Helzer zabránil tomu, aby to byl offside kanadského týmu. Teď Cahoon. Pořád Cahoon. Ten si projel i přes Quinna. Cahoon střílí z úhlu a... No. Teď to bylo opravdu velice povedené ze strany Německa, ale teď to je opět kanadská akce a střela a výborný Niederberger, to byl zákrok. A Němci ještě budou dohrávat posledních 40 sekund této třetinky, Cahoon, teď tu je John Peterka, pořád Peterka, Karku a srazil ještě Karkuného, ale je tu konec. Po 2 třetinách našeho finále. Německo překvapilo a vede stále nad Kanadou 4-1. Ano. Vlastně dal 3 góly, si myslím, v té 5-minutové přesilovce. Ano, byla tam zbytečné fauly ze strany Kanady v první třetině, naprostá dezorientace. I bez faulů Kanada nemohla si přesně nahrávat. Zbytečné prostě ťukanice mezi vlastními hráči a jednoznačně Němci. I když Kanada furt na to, je to hrála, na to, že Kanada hrála velice dlouho v oslabení, tak furt má dobu v útoku větší. Ale přijdou německé šance, minimálně 2 góly byly z německé po kanadské chybě, například gol Volčecha Stachowiaka. Pojďme se pustit do toho našeho finále a tady už vedu o 3 góly, doufám, že to prodloužení nebude, rada, že by Lukin zapnul svou mašinku. To právě jdu učinit. Tak pojďme na to, nahazování Glass a proti Šturmovi, ale Glass byl úspěšnější, Kanada. Má teď kotouč ve svém obraném pásmu, teď to fouly, Glass. Proti Moritzu Seiderovi Glass naznačil střelu a malému vyšlo to jeho, o co se pokoušel dostat se do samostatného úniku, ale následně ho kotouč připravil právě Moritz Seider. Teď to je Carcone, hrává to fouly mu a znovu přičíslení Kanady 2-1 a je to gól, je to snížení, 4-2. Že jsem říkal o té mašince. Tady to bylo krásný, vlastně střela do protipohybu golmana, paráda. A Cody Glass si připisuje gól a snaží se posouvat tedy Kanadu vyrovnání, to bylo nádhera. Kanada si taky zasloužila nějaký ten gól dostat a Němci, i když furt mají 2gólový náskok, tak budou muset asi se soustředit i více na obranu, protože víme a známe, že Lukin dává góly až do poslední sekundy toho zápasu, který odehrává Milkotouče Middleton. Nahrává... Je tu faul na Peterku a Němci si zahrají znovu 2 minutovou přesilovku, teď právě Peterka v šanci, McKenzie Wieger ho nezastavil, Peterka střílí a golman Montenbald vyrazil jeho střelu a Němci pořád hrají ve výhodě. Teď se kanadští hráči budou snažit vší silou. A je to. Tvrdý hit. Tyler to fouly. Z 2 minuty za podražení jednoznačný faul na Johna Peterku, který se ten poté dostal ještě ve výhodě do dobré šance. Ale golman Samuel Montenbold si s tou jeho střelou poradil. A Němci budou hrát 2-minutovou přesilovku a vhazuje se před brankou kanadského golmana. 15 minut do konce, Němci vedou 4-2. Sorame střílí a zlomená hokejka. Ale znovu to byla hokejka někoho jiného než toho hráče, který vystřelil. Teď u kotouče Soramens přinechává Nebelsovi.
ten si pořád udrží střední pásmo, Peterka nahrává bokovi, teď znovu pas na Peterku, ten se dostane do šance, Peterka střílí a ještě dorážky a Němci dávají na 5-2, tak jestli někdo překvapil v tomhle šampionátu, tak Němci patří rozhodně mezi ně. A jestli někdo dominuje v přesilovkách, tak to se opět týdne. Parker Tulomé využívá německou přesilovku po střele, kterou vyrazil gólman Kanady a Tulomé měl lehkou práci. Stav 5-2 pro Německo. Budeš rozhodovat gólmana? Nebo měnit gólmana? Ale... Zkusíš něco vymyslet, zažádat o oddechový čas, přeci jenom ještě máš dost času. Já mám čas do 10. minuty a pak začnu nějak konat. Kotouček Quinn a je tu přečíslení Kanady, teď tu je šance Carcone! Jak to, že to nedal? Podívejte, jak krásnou šanci si tento zkušený Kanaďan vytvořil a výborný Niederberger. Teď Gavanke nahrává Tiflsovi, teď nevím, jestli tečoval. Ne, pravděpodobně Tiflz to trefil ten půl hokejku, takže se nebude jednat o icing. Teď ne, byl odstaven, Carcone. Teď tu je pas na Hunta, přečíslení Kanady, Krebs a je to tam! 5-3. Jak jsem říkal, že 20. minuty mám čas ještě, tak mám ještě 20 vteřin. Tak to je neuvěřitelné. Když už se Němci začínali být jistí, znovu získali 3-gólový náskok, tak Kanada chvilku potom využila svoji šanci, znovu tam bylo přetíslení 2-1. Ale stejný gól skoro. Ano, ale když ti tam ten hráč takhle krásně najíždí, tak proč tu šanci neskusit využít? Klička do potřetí pohybu. Na Německo. Ano, 10 minut do konce. A Němci opět vyrovou jenom o 2 góly v tomto zápase. Teď Wisman přišel o kotouče, Kanada znovu míří dopředu, ale výborný Gavankeho hit. Tak po tomto hitu tento hráč pravděpodobně stráví delší dobu u lékaře. Podívejte se, s jakou bolestí odjíždí na střídačku Wisman. Ale ten dostal taky tvrdý hit, to se tady střídá, jak neběžícím páse tady hlensto. Tady ty hity a znovu šance Kanady, Lučič a ještě dorážky. Pořád Milan Lučič a Niederberger až teď připravil, přikryl kotouč. 7 minut do konce. Middleton taky odstaven tvrdým hitem, Lučič teď přirazil Ela taky k mantinelu a Kanada pořád zůstává v šanci a teď Niederberger pozdrží tuto hru. 6 minut do konce, Němci vedou 5-3 nad Kanadou a tady dva hráči tam odjeli, jeden můj a jeden tvůj. Tady přemýšlím, Jack McBain. Co mám dělat? Odvolávat Jack McBain. Pojďme se podívat, jestli to bude na střídačku nebo rovnou do kabin. To bylo hodně tvrdý, já si tvrdý, myslím, to budou kabiny. Ano, jednoznačně. Tento byl ten tvrdý hit od Gavankyho, který si on ten měl rychlost, ten nabral tak velkou rychlost. To jsou cílené hity tohleto. Ano, rozhodčí opět neposoudili jako faul. Každopádně 6 minut do konce a Němci pořád vedou. Teď v šanci L, který se snažil střelu hledat své spoluhráče, Seidenberg. Nahrál velice nepřesně u kotouče Carconi, teď Mackenzie Weegar. A tady to bude icing ze strany Kanaďanů. No, jo, ano. 4 minutky. Hra se přesune před branku kanadského golmana Samuela Montembolta a Kanaďani nemůžou vystřídat kvůli tomu icingu. Bohužel. No opět se ti ale nedaří na ty vhazování, jako v případě, když jsme hráli zápas o bronz proti Lotyšům. Teď si tam tři Kanaďani lehali, protože už Lukin počítá, že od té modré čáry prostě střílím kolikrát na přehu, teď znovu šance Kanady. 5-4. Tiger Toffoli. Tak to není možné. Tak Němci, jestli si byli jistý něčím, že mají 3-gólový náskok, tak tento zápas nám potvrdil, že 3 góly v našem podání v NHL-ku nic neznamená. A necelé 3 minuty do konce zápasu. Ale tady Niederberger, on tam zůstal stát, on se vůbec nepřemístil. Tam minimálně sekundu dvě měl čas na to, aby se přesunul k té levé tyčce. Ale v té rychlosti. Jasně. Nic mu nevyčítám a Němci opět vyhrávají jenom o 1 gól, ale teď se Moritz Seider dostává do šance, Seider, ale ten dává na 6-4. Moritz Seider a zase ten skruhový střed u Lukyho obrany prázdne. To je gólová kanonáda, Kubo, to snad není možné. Asistence Janik Seidenberg a šturm a gól Moritze Seidera, velice zkušeného mladíka. A Němci si opět berou ten dvougólový náskok, 2 minuty do konce a Kanada opět bude muset zatlačit na ty poslední 2 minutky a vyhrála vazování. Není na co čekat. Jdeš odvolat golmana. 2 minutky do konce, zde odvolávám, hraju za Kanadu, jo. Hraju. Odvolávám golmana. Samuel Montembolt odjíždí na střídačku.
A Šturm teď atakuje kanadské hokejisty, Cahoon musí spěchat zpět do obrany Kanady, znovu přečíslení, teď tu je nahrávka a výborný zákrok Niederbergera, minuta do konce, Middleton, teď Peterka, ale to byla střela, ale nebude, nenajde branku. A ten volný. Icing, tak já se přesunu, ty budeš muset Goleman odvolat znova, on se ti teď vrátí do branky. Ale Kubo, ta první šance. Neskutečná. Nevrátí? Tak já nevím. Bylo zakázané volení z tvý strany. Jo. Ale máš tam jenom, jo, 6 hokejistů, dobrý, takže teď Moritz Seider trefil Cahoona do jeho brusle, Mackenzie Weegar, teď Middleton, pořád Middleton, Cahoon ho atakuje a Kanada pořád zůstává v útočném pásmu, teď Hun střílí a je to tam, to není možný, 6-5, půl minuty do konce a Kanada znovu snižuje skóre v tomto zápase a Němci opět vedou jenom o jeden gól asistence Mackenzie Weegar na tomto gólu. 35 vteřin dokonce, krásná přihrávka na střed, střela přes dva hráče německý, krásně dokončila. Co jsem říkal na začátku, že se Kanadě jenom nedaří kombinovat, jsou takový nesehraní, tak v posledních minutkách opravdu do toho dali všechno a javorové listy mají ještě půl minuty na to, aby vyhráli v tomto zápase nebo vyrovnali. Gavanke střílí a tento kotouč přikryje Samuel Montembeault. Teď... Tady Kubo, opět. Opět. To mi připomíná mě a můj zápas, když jsem za Slovinsko. Ale nic jiného nezbývá. Tam jsem dal taky tři góly, ale teď znovu Montembeault odjíždí na střídačku, teď pas na Gláse, ale Holzer ho dojede. Carconi, teď Nebels, ale tady ten kotouč dojede, jenom Middleton. Pořád Middleton a 15 sekund do konce, Kanada zahajuje jeden poslední útok a Hunter do nájezdu. Hunt proti Niederbergerovi, to je to vyrovnaný 6-6. Komtychás, to není možný. Prodloužení. Němci vedli o 3 góly jeden čas. Ne, o 3, vedli 4-1. Ale myslím si, že jsem teďka probudil všechny občany této vesnice. No, kdyby jenom občany. Myslím si, krásný obrat tohoto zápasu. 6-6. Kolik gólů jsme tady snad ještě nikdy neměli. V jednom zápase jsme se bavili prodloužení. A ne, prostě. Třeba to nebude, třeba ještě nám jde rychleji. Jo, to je možný. To byste navázal na můj zápas Slovensko-Česko, Krebs v šanci a znovu přečíslení Kanady, Holzer, teď Kraus. Faul ze strany Německa, ale no, kdyby nebyl. Kdyby nebyl, tak Niederberger ten kotouč vyrazil a byli tam dva kanadští hráči úplně volní na pravé straně a mohli dorážet do německé branky. Tak to je neuvěřitelné, to je neuvěřitelné. Už to bylo o 3 góly vyhrával, tak jsem si myslel, že už je hotovo. Ale tady to odvolání golmana se fakt vyplatí. To jo, jako v tvém podání rozhodně. 5 sekund do konce, Kran bude hrát přesilovou hru v případě, že se půjde do prodloužení, jakože pravděpodobně půjde, je to tam. Je to zase prodloužení našeho zápasu a Lukine, tady by se mělo hrát 10 minut, když se jedná o finále, nebo 20. 10, ale NHL-ko nám to neumožňuje. Bohužel, NHL-ko dává prostě automaticky 5 minut. Automaticky 5 minut. Jelikož se to hraje v režimu hrát teď a nelze zasahovat do mistrovství. Ano, a pojďme se podívat na střely 24-23, takže Kanada mě ještě přestřílela. A pojďme vzít v potaz to oslabení, které oni hráli a pojďme na to samotné prodloužení. Nahazování Tuomi a Krebs. Vlastně přesilovku před tysta fauloval na konci. Ano, 4 na 3, takže ten hokej teď bude nahoru dolů, budou to akce a doufám, že rozhodneme prodloužení, že nepůjdeme na samostatné nájezdy. Teď to fouly v šanci, teď to je střela, ale trefila jenom brusly tohoto obrance Detroitu, Morice Seidera. A teď to fouly v šanci, teď Hunt, Middleton střílí a znovu Seidenberg zablokoval tuto střelu, ale německý faul tam znovu byl. Opravdu nemám tušení, za co střela a Niederberger přikryl puk do své lapačky. Takže 5 na 3. Ano, 5 na 3. Moritz Seider právě tam... No, jako, já nevím, no. Jako je to finále, tam by se to mělo více ovlivňovat, no. Tak tady to Němcům nehraje do karet. Celý zápas vyhrávali, mistrovstvím se probojovali jak draci. A teď opravdu, že by je takhle Kanada převálcovala 6-6, ještě když tady v naší v fózovkách predikci. My neznáme tady ten výsledek. A teď Kraus opět v šanci, ale nepřesný pás. Teď bylo vyrovnání na hokejkách kanadských hokejistů, teď Sequin. Teď Šturm ho atakuje, Hahn střela a Niederberger. Má puk mezi betony možná, nebo ale faul? Kubo. Nikdo Šturm. Opět. Ale už je to furt 5 na 3, protože jeden hráč, ještě to byl ten z konce třetí třetiny, tak odjel už vlastně zpět ke svým spoluhráčům.
Takže tady to video bude mít zase přes půl hodiny. Já jsem si za prodloužení nevystřelil, to je tím, že jsem v oslabení 5 na 3. Tak pojďme na to, Němci, pojďme ukázat, co v nás je. Němci prohráli v hazování, teď zlomená hokejka od McKenzieho Wigra. A teď Němci míří v oslabení dopředu, podívejte na tu rychlost, kterou tady nabrali, teď to je nahrávka. Ale výborný Josef, teď Tyler Toffoli znovu zakládá kanadský útok, teď Seidenberg... Blbá hokejka. Zajdeme prdel. A ty jsi trefil jenom tu špičku, neřekl bych, kdyby jsi trefil celou tu hůl, ale zda, že trefíš jenom ten malý kousek. Tak jestli Lukyne tady vyhraju, tak si to může vyčítat i zlomený hokejce od McKenzieho Wigra. Taky, že budu. Teď Wisman v šanci, teď nahrávka na Tyflse, a je to tam! Němci vítězí 7-6. Ale Kubo, tenhle zápas byl velice vyrovnaný, ale myslím si, že vochlup navíc si to zasloužili ty Němci, co předvedli proti kanadským tahounům. Ano. A vlastně tohleto je konec mistrovství světa a naší predikce. Naší predikce, ano. Mohli jsme vidět i Filipa Grubauera, který se tam radoval jako golman z NHL z pozice dvojky a je tu konec. Pokud nechceš ještě něco na závěr dodat našim fanouškům, děkujeme vám všem za vaši podporu, jak jste nás provázeli celý mistrovství světa, za vaše komentáře, palce nahoru a celkově za vaši sledovanost. Je to prostě neuvěřitelné, nemáme slov. A teď už nám nezbývá nic jiného, než vám popřát hezký zbytek dne a mějte se krásně, tak ahoj. Ahoj.